funguje. Jo? Taky samozřejmě ty klienti, kteří tam chodí, tak mají předepsaný oblek, který prostě stojí trojnásobek běžného platu normálního občana. To prostě takhle nefunguje. Nedovedu si představit, že by já nevím, sportovci typu Jaromír Jágr, který navštěvuje tyto zařízení jako odreagování, tak s tím měl nějaký problém. Jo. Takže v podstatě to, co chce hotel Vavřinec, tak chce povolit kamenné kasino hotelového typu, to znamená jasnou terminologickou věc, s tím, že s otevřenou hrou, to znamená ne s automaty, a s podmínkou přísného zákazu přístupu místních obyvatel do tohoto zařízení. Děkuji. Hlásí se ještě někdo do rozpravy na toto téma? Pan Krejza starší. Po třetí? Poprvé. Jenom bych se rád ubezpečil. V tuto dobu pan Cihla mluvil jako ten, kdo je do toho zainteresován přímo finančně, nebo jako zastupitel, totiž já jsem to nepochopil. Jestli mluvil jako občan, který je do toho zainteresován a předkládá tu něco pro sebe, jako pro občana, tak se domnívám, že správně jednal tady pán Pém, který se v tu dobu, kdy mě nějak o to zved, a nemluvil jako zastupitel, ale mluvil jako občan a pak si s tou psem a pak přednášel. A měl na to, dejme tomu, 10 minut na nějaký přednes. Vy máte 10 minut. Ale jestliže sedíte tam, nic neřeknete, že jste vlastně ve střetu zájmu, pak to vypadá špatně. Pak já se musím domnívat, že toto děláte úmyslně, aby to vypadalo, že působíte jako zastupitel a navrhujete to jako zastupitel. Vy byste měl říct, jsem ve střetu zájmu a nebudu se k tomu vyjadřovat. Maximálně přednesu svůj žádost, protože já na tom finančně budu profitovat, ale pak si stoupnete sem. Tak jsem v tom samozřejmě zainteresovaný, protože v současné době jsem provozovatelem tohoto zařízení. Akorát musím říct, že samozřejmě hotel není bezvýznamnou institucí a zaměstnává celkem 22 lidí. A v současné době, pokud v Roudnici nefunguje turistický ruch, jak by měl, tak hotel je jeden z institucí, který opravdu ty turisty do toho města přivede. Přivede jich zhruba 9 tisíc ročně. Jo? Takže to je tak na vysvětlenou. Děkuji. Otevírám teda ještě dál. Pokračujeme v rozpravě. Hlásí se někdo? Vidím, že ne. Prosím, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje rozšíření počtu míst pro provozování sázkových her, loterií a jiných podobných her podle paragrafu 2 písmene E, G, I, J, L, M, N a paragrafu 50 odstavec 3 zákona o loterii H číslo 202 /190 sbírky ve znění pozdějších předpisů za účelem provozování uzavřeného kasina dle žádosti hotelu Vavřinec SRO na adrese Karlovo náměstí číslo popisné 20 Roudnice nad Labem a za tímto účelem vydává obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2014 o regulaci provozování sázkových her, loterií a jiných podobných her dle písemného materiálu. Nejsem si dost dobře jistý, jestli tento návrh na usnesení je takhle správně řečený. Pane Cihlo, přihlaste se. Mělo by to znít přesněji a to mělo by být to definováno, to znamená kamenné kasino hotelového typu, to je jedna věc. Druhá věc je, že by tam mělo zaznít, že se to otevírá s vyloučením veřejnosti města Roudnice, to znamená pod podmínkou zákazu vstupu obyvatel města.
To bychom museli, prosím, taky stanovit, kdo to bude kontrolovat, kdo tam bude ty lidi mlátit, prosté, že tam lezou. To je velmi prosté. Kdo bude je vyhazovat. Evidence. Nepřekřikujte se, hlašte se. Pardon. Domluvte, pane Cihlo, pak má slovo pan Pem. Každý, kdo bude hotelovým hostem a nebude občanem Roudnice, tak bude mít přístup. Ty evidence se dělají, pokud by se někdo chtěl přihlásit na pobyt a byl by občanem Roudnice, tak má zakázáno vstup. Pan magistr Pem se hlásil. Pokud tam přijedu s pasem, tam nemám bydliště, tak nevím, jak to zjistíte. Ještě se hlásila paní inženýrka, prosím, ekonomka. Já bych chtěla jenom říci, že vy tou vyhláškou schvalujete místo, kde je možné provozovat tyhle ty loterijní hry. My se tady nebudeme bavit o podmínkách, za jakých to uzavřené kasino se bude provozovat. To už je věc druhá, to není věc té vyhlášky. Ta vyhláška jenom říká, že na tomto místě, v tomhle čísle popisným, je možné provozovat sázkové hry. O tom, za jakých podmínek to vaše kasino bude fungovat, to vyhláška neřeší. Pan Cihla, prosím. Já bych chtěl jen dodat, že samozřejmě ten závazek by měl hotel pak uzavřít s městem, protože hotel si tohle nemůže dovolit, aby docházelo k nějakým excesům. To nejde. To znamená, že byť to lze pouze takto udělat, tak by hotel měl potom závazek s městem podepsat. Dobře, děkuji. Další se do rozpravy nehlásí. Vlastně už bylo přečteno návrh na usnesení panem magistrem. Připravte hlasování a hlasujeme, prosím. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Tento návrh nebyl přijat. Dalším bodem je bod 6. Prosím, paní inženýrko. Takže dalším bodem do jednání je odpis pohledávek. Ekonomický odbor žádá zastupitelstvo město o souhlas s odpisem pohledávek. Dnes teda 24.2.99 přihlásilo město Roudnice nad Labem do konkurzního řízení vedeného podpisovou značkou 18K9/99 pohledávku za firmou Roudnické strojírny a slévárny ve výši 249 968,86 Kč. Správce konkurzní podstaty pohledávku z části popřel z důvodu, že dlužníkem popřené části není úpadce ROS, ale firma Autovel. A popřená částka byla ve výši 176 637,91 Kč. Pohledávka ve výši 73 390 byla v daném řízení uznána. Dne 11.3.2014 bylo doručeno usnesením 18K, nebudu číst, vlastně uznání pohledávky v částce 1087,36 Kč, která byla připsána na účet města. Zbývající částka ve výši 72 243,59 Kč je předmětem navrženého odpisu. Podrobné materiály jste dostali. Otevírám rozpravu na toto téma. Pan Krejza starší. Prosím. Jestli pane starosto se slyšel, zase tady pokřikoval pan Pem. Bohužel neslyšel. Já vám to říkám, tak on napomeňte už konečně. Pane Péna, jestli jste pokřikoval, nemáte tady náhodou nějakou pokutu? Dejte už konečně pokutu. Jinak on jak malý dítě. Hlejte se. Dobře, věci. No. Odpisy. Je to hezká věc, ale vy hospodaříte s našema penězma. Já si nepřeju, abyste
naše peníze jen tak z Bohu darma, řekli si, tak, dluží nám, ať si to nechá. Podle mě tohle, dělejte, co dělejte, ale snažte se to vymoct. Nebo mi řekněte, že to bylo SROčko, bylo to už u soudu, jako já jsem třeba, nebo můj syn s SROčkem vyhrál, jenže SROčko, že jo, to stát takhle zařídil, i když vyhrajete, tak vám nakonec nedá nic a jste namydlenej. Náš kluk to udělal, byla to o malinko větší částka než vy, ale udělal to, že to dal k soudu, i když jsme nakonec neuspěli a ono to jede dál ještě. Ale aspoň jsme se snažili, protože jsou to moje peníze. Ale vy o naše peníze se vůbec nesnažíte. Tady se vůbec nesnažíte, vy se nesnažíte udělat špatný rozhodnutí, vy se nesnažíte nic. To je špatný hospodaření s našima penězma. Já tvrdím, že byste to měli dát k soudu, ať už s výsledkem jakýmkoliv. Vy dneska řeknete, ale my to prohrajeme, ale vy to nikdy nemůžete vědět. Takže bych si představoval, že takhle, ať už s těma 70 tisícma nebo do budoucna s jinýma, vždy je budete do mrtě vymáhat. Co budete moc, jako to děláme my. Pane Krejzo, já s váma souhlasím, ale v začátku bylo řešeno, my jsme se vlastně přihlásili do konkurzního řízení, což je řízení soudem, že jo? A je to správce konkurzní podstaty, takže my v tomto případě jsme se o své peníze hlásili. Pan Jaroslav Maleček, prosím. Promiňte, že se vracím k jedné kauze, ale já to nemohu nechat na současném zastupitelstvu. Jedná se o to školicí středisko, které nebude, které prostě bylo naplánováno předchozím vedením a schválilo to zastupitelstvo s tím, že vám teď ocituju, zastupitelstvo stanovilo nepřekročitelnou cenu ve výši 117 851 420 korun a místostarosta Ing. Matek informoval zastupitelstvo, a teď cituju zase ze zápisu, město Roudnice nebude ze svého rozpočtu na tuto akci žádné peníze dávat, protože tato cena byla vysoutěžena a v tuto chvíli je to nejnižší cena, kterou máme. A mělo se to všechno platit nějakým nájmem prostě až to, ale to vám zase ocituji, zastupitelstvo města souhlasí se způsobem financování stavby formou dodavatelského úvěru hrazeného z pronájmu komplexu. Tímto souhlasem se způsobem financování nepřebírá žádné záruky ani zástavy za takto financovaný objekt. A chyba byla, že byla podepsána rozhodčí nějaká doložka, na základě které, když tam byla insolvence těch firm, které to měly dělat, a tam byla chyba vedení, že si nezjistilo, jestli ty firmy, které to vysoutěžily, jestli náhodou nejsou v konkurzu, nebo jestli teda mají na to peníze. A na základě té rozhodčí doložky město prohrálo a bylo mu uloženo do 15 dnů zaplatit pokutu těm třem firmám ve výši 34 329 918 korun a 16 haléřů. A byl doručen ten nález 25. června. Jo? A město se dostalo do finančních problémů. Že jo? Tady už potom je to otázkou šetření, ale já osobně si myslím, že chyba byla už jaksi v minulém volebním období. A od pana Krejzy to tak vypadá, že jsme my nějak prohospodařili 630 milionů. Nicméně bych chtěl říct, že město se s tím nesmířilo a že vlastně podalo protest proti tomuto rozhodnutí. A je to, pane tajemníku, u jakého soudu? Je to okresní soud v Praze, aby přehodnotil tohleto rozhodnutí. Takže ještě někdo do rozpravy na bod 6 je? Nikdo se nehlásí. Takže prosím návrh na usnesení.
Zastupitelstvo města po projednání souhlasí s odpisem pohledávek v celkové výši 72 243 korun 59 haléřů za firmou Roudnické strojírny a slévárny akciová společnost identifikační číslo 499 03 187 se sídlem Kratochvílova 1107 Roudnice nad Labem, které vznikly z faktur číslo 18 17 003, 18 17 001, dobropisu číslo 18 17 002, s přiznáním místního poplatku za ubytovací kapacitu za období únor 98 ze 17.7.1998, březen 98 z 9.10.1998 a duben 98 z 18.1.1999. Děkuji. Připravte hlasování, prosím. Máme. Hlasujeme, kdo je pro. Kdo je proti? Zdržel se? Tento návrh byl přijat. Děkuji. Paní Žinko, prosím, bod 6K. Vlastně, jestli můžu, ten předkládám já, když dovolíte, tak já to přednesu. Jedná se o revokaci usnesení zastupitelstva města číslo 19 dne 5.3. Důvodová zpráva. Zastupitelstvo města přijalo na svém zasedání 5.3.2014 usnesení číslo 19 bod 4. Zastupitelstvo města rozhodlo o uplatnění smluvní pokuty ve výši 1 milion korun dle článku 8.6 kupní smlouvy ve spojení se smlouvou o zřízení předkupního práva věcného a zřízení věcného břemene uzavřené dne 15.2.2010 s Podřibskou nemocnicí s poliklinikou SRH. Vzhledem k veřejnému zájmu, kterým v tomto případě zachování provozu nemocnice v Roudnici nad Labem, považuji za zcela legitimní Roudnické nemocnici pomoci a pokutu odpustit. Já otevírám rozpravu a jako první bych se asi přihlásil já. Víme, že nemocnici v Roudnici jsme chtěli. Chtěli předchozí zastupitelé, vznikla teďkon při reorganizaci ve zdravotnictví situace, že měla být zrušena akutní lůžka. Podporu tomu vyjádřil Svazek obcí Podřibsko, místní sdružení ODS Podřibsko, okresní výkonný výbor ČSSD Litoměřice, sdružení severočeských obcí a klub starostů. Před nemocnicí se uskutečnili setkání s občany, které podporovali zachování nemocnice. Pan Václav Tyl vypracoval petici, s kterou teda oslovil občany, a pokud se dobře pamatuju, bylo to více jak 15 000 podpisů. Vedení města... Kejš, a já jsem řekl? Promiňte, pane Tyle, přišknul jsem vám něco, co jste nedělal. Co se naparuješ, vy? Vedení města vypracovalo memorandum, s kterým oslovilo zástupce obcí, to znamená starosty obcí a měst okolních, bylo jich zhruba 50 a počet občanů v těchto obcích byl zhruba 60 tisíc. Vedení města vystoupilo v senátním výboru pro projednávání petice spolu s vedením nemocnice a s petičníkem Václavem Kejřem. Následovalo vystoupení a projednání v Senátu, kde vystoupili teda zástupci nemocnice, petičník Kejř, z nemocnice to byl MUDr. Krajník starší, Josef teda, a Ondra, doktor Ondra Krajník, a i já jsem tam přednesl, že máme zájem nemocnici zachovat. Víte, tohleto úsilí, které jsme vyvinuli, tak mi připadá podivný a minulé zastupitelstvo bylo takový hektický a v některých případech mi připadalo až nenávistný při rozdělování třeba dotací a při projednávání zdravotnictví. A vedlo mě to k zamyšlení a když jsem si to takhle sesumíroval, tak si říkám, že to je podivný trvat na tom a proto teda navrhuji zastupitelstvu toto usnesení revokovat.
Nyní teda dám slovo vám, dalším zastupitelům, prosím. Pan Děžinský, prosím. Já bych tady tuto situaci využil trošičku k malinký výtce, protože my se musíme jevit samozřejmě z pohledu zvenčí jako banda tupců, který prostě nejenom zastupitelstvu nějak hlasují na dalším zastupitelstvu. Od těch samých lidí slyšíme úplně obrácený postup. Já samozřejmě kvituju tuhle tu revokaci a nenazval bych to vývojem, ale spíše určitou nezralostí. Konec konců nejdřív se komunikuje, nejdřív se jedná a potom se udělují pokuty a potom se nějakým způsobem, myslím si, že kdyby se jednalo například v záležitosti školícího centra, možná bychom i pro město vybojovali lepší podmínky, nevím, nebyl jsem u toho a nebyl jsem tady. Takže si myslím, že to je spíš takový ponoučení do budoucnosti, že prostě nejdřív přemýšlejme, nejdřív se bavme s oběma stranami a pak udělujeme pokuty a dělejme revokace. Děkuji a vidím, že se hlásí pan Krejza Jiří starší. Akorát by mě zajímalo, jestli teda, nebo takhle, moje myšlenkové pochody, jestli ta pokuta je právoplatná, je správná, je podle zákona, podle smlouvy, ne, přes to vlak nejede, pak je. Vy máte udělit. A zase jsme u toho. To budete kde komu odpouštět? Zase jsme u toho. Vy jste tenkrát pod cenou prodali, vy jste prodali za 24 milionů, jestli se nemýlím, že jo, nebo 23 milionů tu nemocnici. No ne, takhle, za 46, ale 21 milionů jsme dlužili panu Krajníkovi za to, že si pronajal nemocnici a neplatil nájem. A my jsme mu, a tím, že jsme mu to pronajali, nám vznikla vůči němu povinnost mu dát 21 milionů, jestli se nemýlím, tenkrát jste to tak říkali. Takže ve finále dal míň, ale to není důležitý. To jenom, aby občané rádi zapomínají, aby to věděli, že vlastně, jak vy prodáváte majetek, účetní hodnota tenkrát byla 200 milionů, čili jste to prodali, vy jste zase opět připravili obec o hodně peněz. Bez výběrového řízení. Ale co mluvím o ty pokutě? Takže tady pán starosta vyjmenovával ohromné množství lidí, který nás podporovalo, obce, spolky, 60 tisíc lidí. Ale peníze máme dostat. My, naše je to škoda, my ty peníze máme dostat. Pokud je nedostaneme, tak je to mínus. Tak jsme v mínusu o milion korun. To nám patří. To není, jestli je máme mít. My je máme mít, proto jste udělali tu pokutu. Já, když dostanu pokutu, mě ji nikdo neopustí. Nikdy. Ale v tom případě, ať se tyto obce složejí a v nějakým poměru k obyvatelům, víme, kolik má Roudnice, víme, kolik má každá obec to, a ať ty zaplatějí, ne, že odpustíme, ať oni dají peníze a potom můžeme odpouštět. Ano. Ale ať se na tom podílejí, pak to bude logicky. Ale jinak to logicky není, aby nás podpořili. Prosím vás, Roudnice, přijďte o milion korun, ať je nemocnice. Já teda nevím, jestli, když by ta pokuta se nakonec zaplatila, jestli kvůli tomu ta nemocnice zkrachuje, to nevím. Ale jak říkám, oslovte ty obce, ať vám přispějou na tu pokutu a pak nemusí oni, nám to pak ji můžeme odpustit, protože nebudeme v mínusu. Jo, to, co jsme měli dostat, dostaneme. A jinak dávám návrh nepřipustit, aby se prominula ta pokuta. Jestliže jste ji udělili, tak na ní trvejte. Jinak co jste to za spolek, když vy jednou řeknete jo a hned to ne. Když vy předtím odhlasujete, že jo, a teď chcete odhlasovat, že zase to rušíte. Tu pohádku znáte, slibuju, co jsem slíbil a odvolávám, co jsem slíbil, a tak tady ty zmatky, jak tam mluvil. Tak takhle se chováte přesně vy. Vy nikdy nejste transparentní. Tady člověk nikdy neví, co od vás může příště čekat. Vy dneska něco odhlasujete, všichni jsou nadšený a příště odhlasujete najednou klidně, úplně opak. Ale to potom, teko courkov. Čili neodhlasovat to. Pan doktor Krajník trvat se hlásí. Na pokutě.
Já mám jenom dotaz k panu Krejzovi. Pane Krejza, víte, za co ta pokuta je? Není právoplatná. Já tady nebudu diskutovat s panem Krejzou, protože to... Ne, pane Krejzo, vy mlčte, pane primáři, řekněte, co jste máte na srdci. A on co vás nikdo neptal, pane Krejza, já už jsem to tady zažíval, když jsem tady předtím byl, to je folklor, to, co předvádíte. Vy jste tady mluvil o nějakých 21 milionech, který já jsem nezaplatil nebo dlužím. Já to tu nechci rozebírat, protože to je pod úroveň. Chci říct jednu věc. Nemocnice byla v tristní situaci v roce 11, 12, 13. Díky bohu za posledních 3/4 roku jsme se z těch problémů velmi, velmi dobře zmátořili. Ta pokuta měla být za to, že by nebyly 4 primariáty. Ty 4 primariáty tam jsou, to se můžete přesvědčit na vlastní oči. Jsme jediná nemocnice, který se podařilo skřísit porodnici. Čili já za sebe můžu říct, že považuji tu pokutu za nesmyslnou a bylo to spíš za jako nedorozumění. Nemocnice v současné době má našlápnuto na další rozvoj. Jenom víte sám, že jste dostal pozvánku, že se bude odevírat dialýza ve staré gynekologii, což je další obrovský zlepšení péče pro obyvatelstvo. Je mi jedno, město rozhodne o tom, jestli ta pokuta bude. Pokud bude, já samozřejmě nebudu s tím souhlasit a budu se s městem soudit, protože ta pokuta není podle právního rozboru nejen našeho, ale i vaší bývalé právničky dost problematická, čili já si myslím, že to bylo takové hektické, já myslím, že na to máme každý z nás právo i vy. Ten závěr toho minulého zastupitelstva byl velmi, velmi hektický a já jsem přesvědčený o tom, že ten milion určitě nemocnici nezahubí, ale pokud ta nemocnice tady nebude, tak nastanou velké problémy. Já vám dám několik příkladů. Teď v současné době na chirurgické ambulanci nestačíme vůbec zpracovat ty lidi, kteří tam přijdou. Doktor Karpíšek byl vážně nemocný, doktor Husák spíš to štětí anebo nic a pan doktor Murár umřel. Kam půjdete s tím, až se pořežete nebo se něco stane? Já tady vám můžu s radostí říct, že ta nemocnice se zpamatovává. Já jsem pyšnej na to, že ani o den jsme neopozdili výplaty. Jsem pyšnej na to, že ani o korunu jsme nesnížili nikomu ze zaměstnanců výplatu. Když se bavíme o zaměstnanosti, tak u nás je zaměstnáno skoro 400 lidí. Jsme jeden z největších zaměstnavatelů. Já jsem přesvědčený o tom, že ta nemocnice tady svoje místo má. Je pravda, že když tu pokutu město udělí, že bude mít jeden primát. Já jsem sondoval a nenašel jsem město, které by nemocnici udělilo pokutu 1 000 000 korun, ale vůbec žádnou pokutu. Čili já bych stlumil vášně. Počkáme na to, jak se to bude dál vyvíjet. My jsme dneska jednali na jedné z hlavních pojišťoven, v pátek jdem na další. Ta situace se výrazně zlepšila a já vám slibuju, že ta nemocnice bude svoji funkci plnit. Pokud tady nebude, tak pak to bude středisková obec. Děkuju. Pan Krejza starší se hlásí. Jsem trošku zmatený, protože tady pan Krajník ke konci řekl, že jestli ta pokuta bude udělena, já teda nerozumím jednomu. Jak to vlastně je? Byla udělena právoplatně, nebo se teprve bude teko hlasovat, jestli ji udělíte, anebo jestli ji odpustíte. Jestli ji odpustíte, tak to, co říkal pan Krajník, nebylo pravda, že teprve ji udělíte. Možná, jestli se splét, je to možný, že to špatně akorát formuloval. Ale já vždycky beru to, že kdo něco formuluje, ví, o čem mluví. Jo? Takže jestliže byla udělena právoplatně za něco, za co udělená být měla, tak a pan Krajník to zpochybňuje, pak nechápu, proč se teď znova o tom hlasuje. Když už to bylo odhlasované, tak už to mělo napadnout a už to mělo být u soudu z jeho strany. Čili on se pravděpodobně na nějakým tom vašim tajným zasedání pracovním, jak děláte, kde si vždycky něco odhlasujete, sice říkáte, že tam nehlasujete, ale domluva, že to takhle odhlasujete tady,
je stejný, jako když hlasujete. Vy vždycky říkáte, to je legální, to je nelegální, to je právě to ty podvody, který vy děláte furt, tady občan neví, o co se vlastně Mikou... Teď jste říkal, že jsou soud nějaký v Praze. A to je to, co jsem na začátku říkal, pane starosto. Vy máte povinnost nás od každým soudu a při informovat. Až teprve teď náhodně se to řeklo. Já vůbec nevím o čem, co jste žalovali a tak dále. Já bych chtěl vidět tu žalobu, někde by měla být zveřejněna a tak dále. A tady vy všechno tajíte. Čili, jak říkám, ta pokuta, jestliže je právoplatná, tak nevím, proč by pan Krajník čekal na další, či už musel mít informaci, že to teďko odhlasujete, jinak by se bránil. Jo, tak, rozumím tomu správně. Jinak by se bránil, jestliže čekal a teď je tady, takže předpokládám, že už ví předem, že vy to odhlasujete, že to mu odpustíte. Nevím, než dám panu primářovi slovo, nevím, co pan primář Krajník předpokládal, nebo si myslel, nebo uvažoval. Je pravda, že pokuta byla minulým zastupitelstvem vyměřena. Já jsem toto rozhodnutí pozastavil a žádám zastupitelstvo o revokaci. Nebyla jim poslána. Nebyla poslána. Pan primář Krajník se hlásí. Poslední dvě věty. Demokracie je svinstvo, protože pak sem chodí lidi určitého typu a já jsem už to tady zažil předtím, já jsem měl 3 taky soudní jednání s panem Krejzou, ale myslím si, že inteligentní lidi by se měli nejít domluvit. Může se stát, že se něco odhlasuje, když na to není stejný názor. Já absolutně nevím, jaký výsledek bude toho hlasování. Co vím určitě, že splním přání pana Krejzy, v případě, že pokutu dostanem, budu se o tu pokutu soudit. Ale já si myslím, že v demokracii je otázka se na věcech domlouvat. Proč se s tím městem soudit? Proč má město vynakládat na právníky? Já na právníky? To jsou úplný nesmysly, pane Krejza. Vy někdy mi připadáte, že musíte být vždycky proti všem, jako Alois Jirásek. To je situace, která je taková zvláštní. Já si myslím, že tady nemocnice být má, že ta pokuta být nemá a jak rozhodnete, tak rozhodnete, podle toho se my zachováme. Já si myslím, že to je normální řešení, běžný ve všech civilizovaných státech a organizacích. Spíš bych uvažoval o tom, že s těma hernama bychom možná měli uvažovat o tom, aby lidi, kteří zdržují a komplikují to zastupitelstvo, měli určitý omezený prostor, protože takhle to není možný. To tady trávíme věci do dlouho do noci a neřešíme vůbec nic. Děkuju. Pan Kubínek, technická. Já jsem chtěl jenom navrhnout ukončení rozpravy a nechat hlasovat, protože těch informací už tady bylo dost. Myslím si, že tato věc se projednávala několikrát a kdo chtěl slyšet, slyšel a může rozhodovat. Děkuji. Pan Vlk se ještě hlásil se pan Vlka Konečná teda v této rozpravě. Takže já děkuju za slovo. Já jsem tady slyšel, že to bylo bez emocí, že to bylo na posledním zastupitelstvu, na poslední chvíli a podobně. Ono je zajímavé, protože po zastupitelstvu se rozpoutala mediální kampaň vůči mé osobě. A byl jsem dokonce i nařčen, našel to tak daleko, jste tam pane starosto citoval, dokonce okresní výkonný výbor ČSSD. Nechápu, co s tím má společného, a pak se k tomu ještě vrátíme. A já samozřejmě, já jsem povinen se informovat, jestliže dáváte prostor jiným lidem, tak já si vyžaduju prostor, protože vůči mé osobě by byla vyvinuta mediální kampaň. A v té mediální kampani, a ty byly ze strany moje Podřipsko, to znamená pana Pešouta, já se těším, až zítra se nebude psát Pešoutu o zastupitelu Vlkovi, jak znova teda hlasoval, nebo navrhnul udělení pokuty, což vůbec není pravda. A já to potřebuji dát na prvý pořádek. Takže za prvé, já vůbec nechci, aby tady nemocnice zanikla v Roudnici, a to už jsem se kolikrát vyjádřil. Nemocnice prostě do Roudnice patří, to je jedna věc. Druhá věc je to, že ta nemocnice má být nějakým způsobem řízená. A jak se řídí a jak je tam personál, to je prostě věcí, prostě je séročko, který si to řídí, takže to je další věc. A třetí věc je udělení té pokuty.
Já jsem dlouho zvažoval, jestli vůbec jako je právo dát tu pokutu, ale je smlouva. V té smlouvě teda je, že se zachovají všechny premiáty a pokud se nezachovají všechny premiáty a bude to z vyšší moci, takže samozřejmě se pokuta nebude udělovat, ale ta pokuta se prostě udělala, protože nebyly zachovány všechny premiáty. A já když jsem dostal do ruky dopisy, kde pan doktor Chocholatý upozorňoval na to, co může se nastat na gynekologickém porodnickém oddělení, tak mě o tom přesvědčili a že jsem o to hlasoval, že skutečně se může hlasovat. A tady slyším dokonce i to, že se budeme soudit, ale já když mám právní rozbory a podívali se právníci na ty smlouvy, tak samozřejmě oni to neřeknou jednoznačně. Právníci prohlašují a samozřejmě i právníci města řekli, ono to by mělo být, ta pokuta by se měla udělit, ale pak je otázka, ať rozhodne soud. A my se tady pořád dohadujeme. A úplně na závěr, když už se do toho zatáhla teda moje rodná organizace jako ČSSD, tak já bych chtěl jenom upozornit ještě jednu věc, že to došlo tak daleko, že zástupci nemocnice byli dokonce na okresním výkonným výboru a tam dokonce informovali o mé osobě a dokonce informovali o tom ten zápis, a je tam i zvukový zápis, takže já ten zápis samozřejmě mám. A dokonce tam bylo i zástupci nemocnice řečeno, že pokud já budu v tom svým jednání pokračovat a způsobím městu škodu, která bude vycházet z toho, že si město bude muset najmout právníky, je nemocnice připravena pana Vlka vést k odpovědnosti za škodu, kterou způsobí městu. Takže to je prostě na dokreslení ty situace. Já jsem to tom tady nechtěl mluvit, ale to zasahuje do struktur prostě politických a já to zcela odmítám. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, a já to říkám otevřeně, já samozřejmě nebudu proto, abych revokoval prostě usnesení, který jsem přesvědčen. A všichni zastupitelé bychom si měli uvědomit, že zákon 128, paragraf 83, který hovoří o tom, že my zastupitelé musíme jednat v zájmu města a občanů. A já se podle toho budu řídit, a to tady prohlašu veřejně, že se podle toho budu řídit. A pokud jako mě nemocnice dá k soudu, tak ať mě dá k soudu, já to prostě beru, ale já se řídím paragraf 83 a pokud tam nějaká pochybnost, tak o tom musí rozhodnout nezávislý soud. Děkuji za pozornost. Já bych tady citoval pana doktora, s kterým jsem to projednával, pana doktora Vávru, a ten tady v část té citace. Pokud neuplatnění smluvní pokuty bude v odůvodněno veřejným zájmem, kterým v tomto případě je zachování provozu nemocnice Roudnice nad Labem, je toto rozhodnutí zastupitelstva zcela legitimní a zastupitelům by neměla z toho vzniknout do budoucna jakákoliv újma. To jenom konstatuju, proto mi bylo připraveno návrh na usnesení. Chtěl jsem ukončit diskuzi, ale ještě, protože jste mě, pane kolego, řekl, proč do toho zatahuju vaši organizaci. Já ji do toho nezatahuju, já tady mám e-mail, který byl podepsán vámi a je tady ze 7. listopadu roku 12, kdy píšete dobře a bylo to posláno všem zastupitelům tehda. Proto jsem si to dovolil tady citovat, že podporujete zachování nemocnice. Dobré ráno. Na včerejším jednání okresního výkonného výboru ČSSD Litoměřice bylo přijato usnesení, ve kterém byla vyjádřena podpora pro zachování akutních lůžek v Roudnické nemocnici. Usnesení bude předáno jak krajskému výkonnému výboru ČSSD, tak i senátorovi za obvod Litoměřice panu Hasanu Meziánovi a poslancům ČSSD. Hezký den, Vladimír Vlk. Takže jenom nevtahoval jsem do toho, konstatoval jsem. Nyní teda končím diskuzi a prosím návrh na... Pardon, pan Maleček, technická, omlouvám se. Já si dovolím připomenout, že v té smlouvě se mluví nejen o čtyřech primariátech a jejich zachování, ale taky o vyšší moci. A v tomto státě, víte, jak to vypadá, ta vyšší moc mediálně v novinách, napsáno, že Roudnice odepsaná, zrušená. Dopředu nikdo s námi neprojednával, jestli potřebujeme nebo nepotřebujeme nemocnici. Poslušně naše pojišťovny neuzavíraly smlouvy a divíte se, že utíkali lékaři v této nejistotě. A vzpomeňte na tu demonstraci, viděli jste tu sílu lidí, kteří chtěli nemocnici a chtějí, jo, zachování nemocnice. A já toto usnesení podporuji.
Děkuji, končím tedy diskuzi a prosím pana magistra s návrhem na usnesení. Paní Chocholatá, ještě technická. Není? Tak to já jenom ukazovala. Krátce bych chtěla říct, že samozřejmě já necítím žádnou nenávist vůči nemocnici, naopak chci nemocnici podpořit. A jediný problém, který jsem měla, byl právní výklad zachování 4 primariátů, ale tak, jak tady pan starosta teďko přednes výklad pana doktora Vávry, který nám vlastně říká, že se nedopustíme žádného trestného činu, pokud budeme hlasovat pro odpuštění pokuty, tak já jsem pro a pokutu odpouštím. Děkuji a opravdu už poslední příspěvek. Prosím pana magistra o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání revokuje své usnesení přijaté pod bodem 19/4 na zasedání zastupitelstva města Roudnice nad Labem dne 5.3.2014. Zastupitelstvo dále rozhoduje, že smluvní pokuta ve výši 1 milion korun dle článku 8.6 kupní smlouvy ve spojení se smlouvou o zřízení předkupního práva věcného a zřízení věcného břemene uzavřené dne 15.2.2010 s Podřipskou nemocnicí s poliklinikou SRO se nebude uplatňovat, a to z důvodu zachování provozu nemocnice v Roudnici nad Labem a s tím související dostupnosti zdravotní péče pro obyvatele města Roudnice nad Labem a okolí, které by uplatnění této smluvní pokuty ohrozilo či omezilo. Děkuji. Připravte hlasování. Můžeme. Hlasujeme, prosím, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Tento návrh byl přijat. To byl poslední bod ekonomického odboru. Tady byl návrh na krátkou přestávku. Chcete udělat teď 10-minutovou přestávku? Jo? Takže přeruší jednání na 10 minut. Zaujměte svá místa. Takže budeme pokračovat. Následujícím bodem dnešního jednání je bod číslo 7, odbor sociálních věcí. Prosím paní Legnerovou. Dobrý večer. Dalším bodem je smlouva o poskytnutí dotace na lékařskou pohotovostní službu na rok 2014. Jedná se o smlouvu mezi Ústeckým krajem a městem Roudnice. V rozpočtu je vyčleněna částka 150 tisíc na pohotovostní péči a rada města doporučila zastupitelstvo uzavření této smlouvy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nehlásí se nikdo, hlásí pan Jiří Krejza starší. Proč děláme smlouvu s krajem, když chceme tady mít my, ne kraj, jestli tomu dobře rozumím, pohotovost, chceme si tu udržet, proč ji neplatíme rovnou a proč děláme nějakou smlouvu? Čili kraj nám přispěje na to, ano. Nebo to bude v obráceně? Je povinnost kraje zajistit a my mu přispějeme, ale povinnost platit je toho kraje, nikoliv naše. Já tvrdím, že takhle to je. Zase se můžu mailit. Ale no tak potom my, když nedáme peníze, tak tady prostě pohotovost nebude. Čili není podle zákona dostupná do nějakých kilometrů. Paní magistro, můžete teď nevím, možná, reagovat. Že dostupnost tady je, ale pak teda i tu nepotřebujeme. Takže smlouvu uzavíráme s Ústeckým krajem. Ústecký kraj podporuje pohotovostní péči a my na ní přispíváme. Přispíváme na ní Ústeckému kraji. Ústecký kraj tu dotaci, část svoji a část tu naši podporu poskytne Podřipské nemocnici, která zabezpečuje pohotovost ve spádovém regionu.
Takže pohotovost je zabezpečena v regionech různě, v našem regionu ji zabezpečuje Potřebská nemocnice, v dalších regionech zase další zdravotnická zařízení, nebo je zabezpečena individuálně. Ústecký kraj přispívá na zabezpečení pohotovosti v Ústeckém kraji, ale ne plně. Současně se podílejí ostatní obce toho regionu, kde ta pohotovost je zabezpečena. Děkuji. Další nikdo do rozpravy se nehlásí. Prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje uzavření smlouvy o zajištění financování lékařské pohotovostní služby mezi městem Roudnice nad Labem a Ústeckým krajem v roce 2014 podle předloženého návrhu. Připravte hlasování, prosím. Hlasujeme, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tento návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem je bod 8, Úřad územního plánování. Prosím, paní inženýrku. Knoflík. Už jsem cvakla. Blbě. Takže ještě jednou dobrý večer. Mým bodem je zpráva o uplatňování územně plánovací dokumentace města, tedy územního plánu Roudnice nad Labem. Ta zpráva je povinností pořizovatele, tedy úřadu územního plánování, jednou za 4 roky tuto zprávu vyhotovit. Já jsem ji nejdřív projednala s radou, následně s dotčenými orgány byla vyvěšena veřejnou vyhláškou, takže se k ní mohl vyjádřit každý, podněty mohly podávat obce. Ten podrobný materiál jste dostali, jednak je obsahem samotná ta zpráva a potom výsledek toho projednání. Asi za zmínku stojí možná připomínky dvou spolků, jsou to Zdravé vědomice a společně podo... Teď jsem to popletla. Zdravé vědomice a Sdružení Podlusky a obdobnou, ale tady se to jmenuje podnět, obdobný podnět podala obec Vědomice. Týká se to obchvatu města, vzhledem k tomu, že zároveň v tuto chvíli i kraj projednává svoji zprávu o uplatňování, ke které budeme my jako obec, tedy město, budeme moci podávat připomínky, tak v tom posledním bodu té zprávy je právě bod na aktualizaci zásad územního rozvoje. Zdali by bylo možné prověřit vedení trasy obchvatu, zejména protože úřad územního plánování je i pořizovatelem územně plánovací dokumentace obce Vědomice a tím vlastně víme, že tam vznikly určité problémy, které se pak prolnuly i k nám. Na náš katastr Podlusk. Děkuji. Do rozpravy se hlásí pan Cihla. Tak, jedná se mi o to obchvat. Je to docela zajímavé, že se to otevírá, protože ty diskuze kolem toho byly poměrně veliké. Pamatuji si, když jsem mluvil s územním plánovačem, architektem panem Vávrou, tak se řešilo opravdu, jakým směrem by ten obchvat se měl dále ubírat. Dokonce teda faktem je, že vznikla oficiální verze krajského úřadu, kde ten obchvat měl vést tím západním směrem. Nicméně ovšem po rozporech právě územního architekta začalo od této verze ustupovat krajský úřad, až dal návrh, který nebo měl v podstatě se tato část zrušit a jednalo se o tom, že by se vedlo obchvat východním směrem. Nicméně ani jedna z těch variant není úplně ideální. Po konzultaci s tehdejším architektem, panem Janošem, jsme došli k názoru, že stavba mostů, ať západního nebo východního směru, není úplně optimální. Dokonce pak vznikla i teze, že by vůbec tím směrem ten obchvat neměl se ubírat a měl by se ubírat opravdu tím směrem, kterým byl vybudován. To znamená, měl by kopírovat
kopírovat tu východní část, jet směrem na Štětí a v podstatě my bychom tím pomohli městu Štětí, protože oni potřebují nový most a mají i projekt na to ten nový most tam zřídit. To znamená, nás by se v podstatě to netýkalo, týkalo by se to Štětí a z naší strany by to, si myslím, bylo logické. Tam se řešilo pouze část kolem Předonína, kde se diskutovalo o tom, že by musela vést ne skrz tu obec, ale musel by tam být část taky toho obchvatu. Jeví se mi to jako logické. Nevím, proč v současné době se opět krajský úřad vrací k té západní variantě, která kdysi teda byla nějakým způsobem přijatá. Byť tedy od toho ustoupili, teď k tomu zase přistupují dál. Já tady mám ještě taky petici, která se právě přimyká k tomu odstoupit od toho vedení obchvatu západním směrem. Já si myslím, že to je poměrně rozumné. Pokud byste se tady rovnou nerozhodli to zrušit, to znamená nepodpořit tuto variantu, tak bych byl pro teda to aspoň znovu otevřít na nějakým pracovním setkání, pozvat si i zástupce Štětí, zástupce organizací, který prostě v podstatě na tom nějakým způsobem participují. Jo? To znamená, mělo by se takové setkání podle mě proběhnout. Já než... Prosím, paní inženýrka se hlásí. Já bych to trošku ráda uvedla na pravou míru, protože teď v tom zavládl kapku chaos. Západní obchvat je v nadřazené dokumentaci, tedy v zásadách územního rozvoje, veden jako veřejně prospěšná stavba. Tato veřejně prospěšná stavba my jako v územním plánu obce, tedy v územním plánu Roudnice nad Labem, jsme povinni tuto stavbu převzít, tuto veřejně prospěšnou stavbu a zakomponovat ji do své územně plánovací dokumentace. Tato stavba je tam už od roku 96, kdy byl vydán územní plán velkého územního celku Litoměřicko a zároveň v tuto dobu plus minus nějaký měsíc i územní plán sídelního útvaru Roudnice nad Labem Vědomice Dobříň. Ta otázka se neotvírá z hlediska kraje, ta otázka se otevírá možná ani ne z hlediska města, ale vzhledem k tomu, že úřad územního plánování pořizuje i územní plán ve Vědomicích, tudíž víme, že jsou nějaké problémy, proto v tom posledním bodě té zprávy je, že by bylo možná vhodné podat připomínku, teď až se bude dělat zpráva o uplatňování té nadřazené dokumentace, o prověření západního obchvatu. Co se týká východní části obchvatu, tak tam byl požadavek města iniciovaný tehdejším vedením do změny 3 a ten neprošel už v zadání právě proto, že byl v rozporu s nadřazenou dokumentací. Tak jenom abychom si ujasnili ty pojmy a chtěla bych říct, že my nemůžeme rozhodnout o něčem, o čem se rozhoduje v dokumentaci vyšší. Tudíž pokud se město rozhodne, že by nějakým způsobem chtělo pomoci Vědomicům nebo reagovalo obdobně jako Vědomice, musí to udělat pouze tím, že podá připomínku ke zprávě o uplatňování. Připomínka se bude podávat prostřednictvím rady a je to jeden z bodů na zítřejší jednání. Děkuji za vysvětlení. Já bych doplnil. Hovořím. Na vysvětlení, že východní most vlastně by neprošel i z důvodu, že tam je chráněná oblast a že tam je obec Vědomice, katastra, Kiškovice, ty by s tím nesouhlasili. Pokud zde byla zmínka o mostě ve Štětí, od pana hejtmana mám informaci, že se připravuje rekonstrukce Štětského mostu tak, aby byl s větší nosností a větší šířkou. To jenom na doplnění. Hlásil se pan Jiří. Co?
Technickou pan Cihla, pardon. Já jenom jsem chtěl reagovat na to, samozřejmě víme, že je to nadřazená komunikace, nicméně krajský úřad chtěl zrušit tuto nadřazenost a nechápu, proč to v současné době uplatňuje. A jako město my nemůžeme samozřejmě ovlivnit stavbu té komunikace, ale můžeme se jako město připojit k tomu, že nepodporujeme tuto variantu. Hlásil se pan Krejza a potom jsem viděl signál pana starostu Tyla. Takže prosím, pane Krejzo. Opět se tady předvádí veletoče, kolotoče. Jestliže od 96. roku, nebo ještě dřív možná, je nějaký nadřazený, já nevím, jak to paní jmenovala, a každý o tom věděl od 96. roku, tak nevím, jestli se teď něco změnilo v těch vědomicích, protože tam si stěžují lidi, že o tom nevěděli. Přestože, jak víme, od 96. už to bylo. A potom ale nechápu, proč město do té doby taky nic nedělalo. Vždyť jste museli vědět, kudy to bude. A vy najednou, mně to přijde, že teďko začali nějaký lobbysti opět, nebo nějaký politický hrátky, a nebo někdo má někde nějaký pole, nebo les, nebo něco. A bylo by vhodnější, kdyby třeba to šlo tudy, tamto. Protože jestliže to kraj dělá a je to nadřazený a my jsme s tím doteďka neměli problém a teď už vy říkáte, že to už se bude dělat ten obchvat, tak proč se teďko najednou pustíme do sporů, který měly být už dávno leta vyřešený. Já to vůbec nechápu. Toto zastupitelstvo průběžně, protože vždycky se říká, musím se ohradit, naše zastupitelstvo to nedělalo to. Já mluvím o zastupitelstvu jako v určitým čase. Čili zastupitelstvo vždy za to může. Neříkám který, ale to si musí už vyřešit někdo. Ale tady to, jestliže teda jsme tenkrát proti tomu nic neměli, pak jsme chtěli obchvat tamhle někde, najednou si vzpomněl pán, jestli se nemýlím tenkrát, starosta Dobříně teďko, si mám dojem, že ten tu navrhoval z ničeho nic, ten někde tamhle ten obchvat jinde, před Dobříní, dokonce přes ten háj, mám takový dojem, že to bylo, tak v té době, nevím proč, a tenkrát se to neodhlasovalo, čili se souhlasilo s tímhle tím nadřazeným. A teďko najednou, tady je vždycky problém, že řeknete, a ono teďko něco tlačí, a teď musíme, a teď tohle. Ale vy to vždycky sváně necháte, až to tlačí, a pak teprve, aby to prošlo, tak necháte tu nejzaší lhůtu a řeknete, a jinak bychom nedostali dotace, tak to blbě musíme odhlasovat. Protože teď už není čas na změnu. Ale ona byla od 96. a vy jste nic nedělali. Já bych požádal zastupitele o vyslovení souhlasu, aby mohl promluvit starosta obce Vědomice, pan Václav Tyl. Nechte prosím připravit hlasování. Kdo je pro, aby pan starosta Tyl mohl hovořit? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Prosím, pane starosto, máte slovo. Takže děkuju. Děkuju. Knoflík. Děkuji vám, že jste mi umožnili vystoupit. Vlastně za tím účelem jsem i dnešní zasedání zastupitelstva navštívil. Je to pro mě určitým přínosem, když vidím, jak se pracuje taky jinde a je to poučný. A myslím, že každý máme svý takový zastánce a protivníky, takže umím si to vyhodnotit. Ale vrátím se k tématu. Já nebudu dále se rozebírat, jakým způsobem, jaký problémy my dneska s tím máme. Pravdou je to, že obchvat je v územním plánu od roku 96 a vždycky ty změny, které jsou, tak jsou jednou za 4 roky. Původně to byl územní plán velkého územního celku, dával to dohromady okresní úřad a pak to přešlo na kraj a první se dělaly zásady územního rozvoje někdy před 4 lety, shodou okolností zrovna před volbami a pamatuju si na to velice dobře, že jsme tam připomínkovi dávali k tomuto, ale bohužel připomínky nebyly zohledněny. Ta varianta je taková, že v podstatě dle mého názoru a našeho názoru je to o tom, že to je obchvat města Roudnice nad Labem a přes nás jenom ten obchvat v podstatě vede.
My jsme teďka zpracováváme nový územní plán a v tom novém územním plánu jsme přišli k tomu, že ta Zurka nám ho přiblížila k obci, místo aby nám ho nechala v té původní podobě. Takže za první chceme, aby se v tom prvním kroku ta část toho obchvatu u nás, té části na Zavadilce, vrátila do původního koridoru. A jako rezervu tam dávám ještě, to nám uložilo zastupitelstvo na základě připomínky občanů, aby jsme ten obchvat dali co nejdál od zastavěného území obce anebo od zastavitelného území. Což znamená, že by potom musela být nová varianta, která by přecházela úplně jinde, ale znamenalo by to potom taky u vás udělat opatření v tom, že ten stávající obchvat, který je namalovaný a je vlastně na krajské úrovni, tak by se musel posunout taky. A protože, tak jak říkala paní inženýrka, říkala tady k tomu všechno, tak teď se otevírá otázka, kdy jsou udělány připomínky zásadám územního rozvoje, a tam právě se můžou takovýto připomínky uplatnit a je potom na tom kraji, jestli je zohlední nebo nezohlední, protože posunovat takový stavby je velice náročný a furt musíme počítat s tím, že je to nadřazená dokumentace, to znamená, že je na tom naší a my musíme nějakým způsobem respektovat.